začátku roku 1945 bylo už každému zřejmé, že nacistické Německo a jeho spojenci prohráli druhou světovou válku. Všichni se těšili, že bude konec, co nejdříve, ale ještě předtím jsme tady zažili děsivé události. Přes Choceň jezdili transporty lidí, jak Němci vyklízeli před Rudou armádou Slezsko, tak z koncentračního táboru Osvětim na nákladních vagonech, uhlácích, živé vězně vozili někam do nitra Německa. Mnozí samozřejmě zemřeli, protože byly tenkrát mrazy. A všemi lidmi to tady otřáslo. Následovali pochody zajatců. Britové se Srby, sovětští vojáci, chudáci, které mlátili pažbami, kteří neměli co jíst, odraný, hrůza na to pohledět. A přiblížil se květen a všichni jsme už věděli, že to je poslední měsíc, kdy určitě skončí válka. A skutečně 5. května Chocni vypuklo povstání, které sice tady bylo potlačeno, a první sovětský voják se tady objevil 9. května někdy k večeru. Všichni lidé se radovali, že je konec války a že bude dobře. Všichni jsme si oddychli a teď co dál? My jsme byli mladé děvčata, bylo nám 12-13 roků, a takže se musíme zapojit do nějaké činnosti. A nám se nabízel Junák. Junák, který měl krásnou dobu už před válkou, válkou byl zrušen, ale po ty válce znovu jsme dali dokupy partu, která Junák začala znova obnovovat. A podařilo se získat daleko víc členů, než bylo před válkou. Začali jsme tvořit družiny a spojovali jsme se do oddílu. Nás bylo asi 40, přes 40, a měli jsme takový krásný pokřik a v ten rok 45 jsme dokonce jeli na tábor. Ten tábor byl uskutečněn ve Studánce u Lichnova nad Kněžnou, pak byl rok 46, byl další tábor a přišel rok 1947 a v tom roce jsme měli junácký ples. A ve 47. roce proběhl Kojotův závod. Bylo několik hlídek skautů, několik hlídek skautek a my jsme měli partu 3 děvčat a naše hlídka došla poslední a bratr Šimánek nám řekl: čest i hlídce poslední. Pokračovalo to až do jara roku 48, kdy teda přišel ten převrat a my jsme museli s Junákem skončit. Junák byl zakázán. Následoval únor 48 a vše se rapidně zhoršilo. Koncem roku 48, začátkem roku 49 se znárodňovaly nejenom velké podniky, ale už i malé a dokonce i živnosti. Takže došlo na živnost i mého otce, který sice dobrovolně dal socialistické organizaci, s kterou kdysi předtím spolupracoval hospodářsky, ale dělal tam v tom svém krámě nejprve vedoucího, ovšem později přišli na to, že ho musí jako živnostníka přeložit, tak byl přeložen do Vysokého Mýta. Maminka tam chvilku dělala, pak byla přeložena taky nám a nakonec krám byl zrušen a tatínek odešel pracovat na Vrchovinu. Komunisti se dostali k moci, ale ze začátku si nebyli tak jistí. Ale potom postupně jich začali přitvrzovat a upevňovat celý moc, tak začali čím dál tím víc ty lidi svoje vykořisťovat. Začali je nutit do strachu, aby buď s nima spolupracovali, nebo se nesli dostat děti do školy. Dovali ovlivnit donášením tolik lidských osudů, když třeba rozhodoval o vás uliční výbor. Ta parta našich mladých lidí se nechtěla vzdát toho, aby něco dělala. A takže se tady zavedl v Chocni soubor Proud. Měl
pěvecký oddíl, taneční oddíl a hlavně kapelu. Taky jsme chodili na brigády a ty brigády byly, myslím, k užitku i pro nás, že jsme nelenili, že jsme neměli čas se někde flákat. Já jsem v tom roku 48 šla do školy, a sice do obchodní školy. Měli jsme takovej případ, měli pana profesora Vonostránského z Litomyšle a ten měl za úkol připravit program a v tom programu bylo něco, co se nelíbilo dalším kantorům a stalo se to, že druhý den už pan profesor Vonostránský do školy nepřišel, protože ho dokonce snad i zavřeli za to, že si dovolil říct něco protistátního. Rodiče měli obchod a ten obchod teda přešel pod jednotu. Maminka zůstala prodávat zatím v tom našem obchodě, protože jsme měli byt za obchodem a tak nemohli mamku vyhodit. Tatínek odešel do jednoty dělat skladníka do Ústí a jinak mamka zatím prodávala. Maminka byla teda prodavačka, že by bez toho nemohla žít a nakonec do až 75 let zatím pultem byla. Naši se snažili po válce znova ten obchod jako vylepšit a pro ně to teda byl jako velký smutek. Můj otec Antonín Malý se po roce 48 zapojil do třetího odboje. A sice tak, že svážel na tajná místa různé ty kolegy, kteří byli stejného názoru proti režimu a chtěli ten komunismus zastavit včas. Bohužel se nepovedlo, protože se mezi ním taky nějaký ten zrádce našel, takže se STB dozvěděla postupně o všech skoro a pro všechny si došla. Já jsem byl přesně v roce 51 v srpnu u toho, když STB přišla k nám domů a byli to čtyři takový, vypadali jak gestapáci, přesně oblečení a prostě prohlíželi všechny zásuvky, doslova kradli vkladní knížky z psacího stolu, sbírku poštovních známek, na to neměli vůbec nárok, až to mohli zabavovat až po soudu. Bohužel. Otec věděl, že je zle a oni nám řekli po dvou hodinách prohlídky, vzali do auta a řekli, my si ho jenom na dvě hodiny necháme vyslechnout. A otec věděl, hned nám řekl rodině, jde pak, dlouho mě neuvidíte. No, tak to bylo. Takže ho odvezli do vazby v Chrudimi, potom byl na Pankrácia, soud byl v Praze. Po asi roce ho přemístili na práci do Uranových dolů, nejdříve Příbram, Příbrami a potom Ostrov na Dvoři a Jáchymov. Tak tam byl celkem 5 let. A poslední 3 roky ho zase převezli na Slovensko, do Ilavy, blízko Puchova. A tam dokonce seděl s Gustavem Husákem. My jsme za ním mohli jezdit na návštěvu jednou za rok na 10 minut. A to ještě jsme s ním mluvili přes sklo a za kontroly bachaře se samopalem. A mohlo se mluvit jenom o počasí a o rodině. No a taky za 10 minut to se víc nedalo stínu. Tak jsme testovali 300 km na pár minut. A kdyby bylo něco závažného nebo prostě zakázaného, tak nesměl dostat ani dopis rok. Prostě horší než za Hitlera. S vlastními lidmi takhle zacházeli. Byl odsouzen na 11 let za vlastní zradu, velezradu, vyzvědačství a takovéto nesmysly. Odsadil teda 8,5 roku, v roce 60 byl na amnestii propuštěn. Celou rodinu to zasáhlo samozřejmě, protože potom ztratil zaměstnání i manžel mé sestry,
byl u SNB nejdřív, no ale když to takhle dopadlo s otcem, tak ho vyhodili. Chvilku pracoval tady v mlékárně jako řidič a pak se odstěhoval do svého rodiště na Šumavu. Takže sestra odešla s ním. Byla schůze lidové strany, ale myslím asi v 10 lidech jenom. A přijel jsem nějaký bývalý tajemník z ústředního výboru lidové strany a chtěl je získat pro protistátní činnost nějaké kroužky, že budou dělat a takové věci a že už jsou ve východočeském kraji taky ty kroužky. No. A poněvadž se jim to nelíbilo těm lidem, co tam byli, tak ho vypískali a rozpustili to. Oni toho tajemníka někde vyhmátli během 2 roků, no a on začal mluvit, kde všude byl, no tak došlo taky na ty chodceňáky tady, vyslýchali je ve Vysoké Mítě. No a pak byl nařízený soud. Soud je označil málem za veletrátce a odsoudil je od 3 měsíců do 7 měsíců. Z toho byl jeden teda pro stáří omilostněn. Mělo to tvrdé následky, poněvadž ještě než byl soud, tak našeho otce vyhodili bez nějakých procedur z pošty, kde byl už jako vrchní tajemník prakticky na zaručeném místě. Šel pracovat na povrchové doly Sokolov, důl Silvestr, kde teda pracoval do doby, než měl v únoru 1951 nástup do trestu. Ten nastoupil Chrudimi, kde byla krajská věznice. S Chrudimi cestoval do Plzně Borvy, kde se také nezdržel a cestoval do ostrova nad Ohří. Když se vrátil, tak nechtěl o pobytu ve věznici hovořit. No, oni to měli zakázaný taky, že ho to museli podepsat. Ale řekl nám, nic jsem nepodepisoval, nějakou spolupráci nebo něco takového se nepodepisoval. Do jeho těla zasáhl uran, poněvadž pracoval v ostrově u Karlových Varů v podzemí na dobývání uranové rudy. Když už pak mohl jenom lehce pracovat, tak chodil na poštu brigádničit. V roce 50. byl uskutečen policejní zásah proti řeholním a společenstvím, který měli za úkol internovat a uvěznit kněze a řeholníky. A maminka s dalšími křesťany se snažili ukrýt nějaké sakrální předměty z chocenského kostela před jejich rozkradením nebo před zničením. A tady na ulici Jiráskově bydlali řádové sestřičky, ale ty byly také jako nepohodlné přestěhovány do Kadaně. Útek proti církvi a lidem, kteří do kostela chodili, se začal strašně stupňovat. A dokonce takové triviální věci, že se nestěli prodat ani zlaté hvězdičky na křídla a andělovi, třeba na Mikuláše, protože to bylo to mělo všechno, tenkrát Líba Štěpánová, která měla knihkupectví a papírně se tím měla zakázaný. V 1950 jsem dělal maturitu na reálném gymnáziu v Ústí nad Orlicí, kde už jsme měli zástupce dělnické třídy, který dohlížel na to, aby maturita probíhala v duchu tehdejší ideologie. Mně se poštěstilo, že jsem tu maturitu zvládnul tak, že jsem dostal dobré doporučení. Na vysokou školu jsem se dostal a zdárně jsem tam pokračoval, až přišel rok 1953. Koncem května vystoupil prezident Zápotocký a sděloval nám, že měnová reforma nebude, že je všechno v nejlepším pořádku. A druhý den byl vyhlášen, že bude od 1. června
bude měrová reforma, kde se budou vyměňovat peníze asi do několika menších obnosů v rozmezí 1:5 a ostatní částky 1:50. A ještě byla taková humorná událost u nás na škole. My jsme si stěžovali, že nemáme žádné skripta, protože jsme měli dělat z marxismu-leninismu zkoušku z politické ekonomie. Takže prosadili, že ta katedra marxismu-leninismu nám napsala skripta politické ekonomie. A tam bylo mimo jiné taky článek nebo pasáž o měně a bylo tam napsáno: naše měna je pevná a je podložena prací dělníků a rolníků. Kdo tomu nevěří, buď to válečný štváč nebo notorický ignorant. A když byla vypukla ta měnová reforma, tak někdo vzal tuto stránku a nalepil ji na dveře rektorátu. A když jsme šli dělat zkoušky v polovině června, tak každý musel předložit ty skripta, jestli je tam ta stránka, a pak byl připuštěn ke zkoušce. Dodneška se nezjistilo, kdo tu stránku na ten rektorát nalepil. Spousta lidí tady z Chocice, já pamatuju, tak zmizela a postupně jsme zjistili, že emigrovali. Můj kamarád Martin Rubíček, s kterým jsem chodil do školy, když jim vzali továrnu, takže jako mohli odcestovat normálně na pas, takže dokončil školu k 30. červnu, vzali vysvědčení a 1. července se vystěhovali z Československa do Argentiny. Ale ty se vystěhovali legálně. Ostatní všichni přicházeli ilegálně, jak se říkalo, za kopečky, to znamená přes Šumavu, dál na západ. Protože bylo málo jídla, tak se takové ty základní potraviny asi teda vydávali na ty potravinové lesky, mamince je nechtěli vydat, protože taťka byl živnostník, takže na to nemá právo, to bychom nemohli vůbec říct z ničeho. Potom se přes celou mamku podařila je přesvědčit na městském úřadě, že teda jí ty lísky nějaký dali, a pomohla nám hodně teta, maminčina, sestra, která bydlela na Horní Milaní, kdy její manžel byl řezník, takže tím jsme jako přežili. Samozřejmě, že všechen majetek nám sebrali, takže nejdřív zapečetili dílnu, ten materiál a stroje tam nejdřív nechali, ale pak převezli do tepa na nádraží Chocni. Tam jsme je potom v roce 90 našli ty stroje. Když přišli ho zatknout estébáci 51. srpnu, ten den předtím dokončil opravu kostela Chocni. Na celé záležitosti bylo to nejsmutnější, že jsme prakticky byli pod dozorem STB stále. Aby se věnovali četbě literatury, která je velmi dostupná v nynější době, a o těch letech si všechno řádně přečetli a přemýšleli o tom. Poněvadž, jak se říká, demokracie se musí obhajovat. Těm lidem, kteří nebyli postiženi, nezažili perzekuci, můžu jenom říct, buďte rádi, buďte šťastní, protože si ani neumíte představit, jaký to je život. Nejen po stránce praktické, finanční, ale i jak trpí duše, když víte, že rodina se už nikdy nesejde, anebo až ve stáří, když to dobře dopadne.